Nad Soluní jsem vypustil svého sokola. Čekal jsem, čekal, kdo mi ho přivolá. Volal jsem sokole, sokole. Vrať se mi zpět. Bez test. By si se nelíbil svět. Vrach. Řím stále mlčí. Déle už čekat nemůžeme. Ale bez knih přece nelze ničeho dosáhnout. Morava si samostatnost jistě zaslouží. Bez křesťanství se neobejdeme. Co řeknou tomu, že s námi nepřijde i biskup? Tentokrát se obrátíme jinam. Do Cařihradu. Ukáže-li mi Bůh, jak najít písmo pro Slovany, bude to výraz Boží vůle a požehnání naší cesty. Ty jsi to dokázal. Co děláte? To nesmíte! Mozi nás potrestají! Sloužit mše slovansky, to je neslýchané. Ti dva cíleně budují samostatnou slovanskou oblast. A to si všiml až teď? Jestli nechceš ztratit Velkou Moravu jednou provždy, musíš zasáhnout, můj pane. Stěžuj si. Vyžaduj. Naříkej. Zastav je, dokud je čas. Jsou jen tři jazyky, kterými je možno chválit Boha. Hebrejsky, řecky, latinsky. Řekněte mi, děláte Boha bezmocného, jako by písmo dát nemohl, anebo závistivého, jako by ho dát nechtěl?